jsme navštívit dětské centrum Sluníčko, abychom děti podpořili, donesli jsme jim nějaké přesní dávky a trochu ovoce. A pokud i vy chcete podpořit, tak přijďte na libereckou talk show, která proběhne v pátek 18. dubna od 5 hodin v knihovně. Bude tam Zita Friedrichová, kapela Jazz Half Factor, která bude doprovázet, a VIP host Honza Nezmar. Takže se nás těšíme 18. dubna v knihovně od 5 hodin. A kdybyste se náhodou nedostali na talk show, protože bude vyprodáno, tak přijďte 19. dubna od 16 hodin na Slovan proti Slovácku a část výtěžku ze vstupního použijeme taky na tyto účely.